Dobrý večer. Host dnešního interview Z1 si váží každého, kdo umí udělat něco pro druhé. Když má ale udělat radost sám sobě, dopřeje si halušky nebo kampáry. Nikdy by naopak do pusy nedal ústřice a o sobě tvrdí, že je ješitný. Ideální dovolená je prý v leže u moře, ideální odpočinek u televize. No, z toho by se mohlo zdát, že tento člověk musí být požitkář a trošku lenoch, ale opak je pravdou. Vždyť vybudoval a dodnes řídí soukromou vysokou školu. Vítám rektora Univerzity Jana Amose Komenského v Praze, docenta Luboše Chaloupku. Dobrý večer. Děkuji, dobrý večer. Pane rektore, kdybych já teď na ty svoje skoro starý kolena chtěl zase studovat nějakou vysokou školu, přijali byste mě u vás? Já si myslím, že určitě. A jak byste studoval, jak byste uspěl, to už by záleželo pouze na vás. A co takového, když se na mě juknete, co byste mi takového doporučil u vás? No tak já myslím, že určitě se udělá jako mediální studia. Já jsem si našel sociální masová komunikace, kde je profilem absolventa, žurnalista, tiskový mluvčí, moderátor. Ano. Já bych se to potřeboval naučit, co říkáte? No, tak já myslím, že to umíte. A jako, něco byste mi k tomu přidali ještě? No, protože je tam řada kolegů, jak z oblasti teorie, tak z oblasti praxe. Mm-hmm. A myslím, že by to mohl být i takový zajímavý dialog mezi vámi a mezi přednášejícími. Protože po mně nikde tu teorii nechtěli, vždycky jsem jako vyšel s tou praxí právě v té mediální oblasti. Ale já jsem se za mladá, když jsem studoval tu první vysokou školu, která byla úplně o něčem jiném, jsem se dost ulejval z přednášek. To je u vás možné? Ještě se to nosí? A tak ono to záleží na těch studentech, protože my pochopitelně se snažíme vytvořit takové podmínky nebo snažíme se studenty motivovat, aby se co nejvíce přednášek, seminářů účastnili, ale ono to záleží skutečně na nich, nemůžete je donutit. Takže to záleží i na tom kouzlu přednášejícího. Přesně tak. A jak dlouho bych u vás studoval? Za víkend bych to stihnul? To byste nestihl určitě. To jsou, si myslím, hodně takové fámy, nebo hodně se to přehání, protože ta standardní doba studia u studia bakalářského je 3 roky, u navazujícího magisterského 2, no a doktorské studium je 3 leté. Takže žádná rychlokvaška by ze mě nebyla u vás. Kolik by mě to u vás stálo, třeba to bakalářské studium? My se snažíme držet tu cenu studia dlouhodobě na stejné úrovni a také studentům garantujeme, že během studia nikdy školné nezvyšujeme a cena studia bakalářského je 24 tisíc za semestr. Za semestr. Uhum. A jsou ti vaši studenti, kteří si platí za studium, jsou viditelně zodpovědnější? Máte ten pocit, než třeba na těch školách, kde to je takzvaně zadarmo? Já si myslím, že určitě, protože ta motivace studentů se mění. My to můžeme sledovat prakticky už po dobu téměř 10 let. A dříve se hlásili hlavně, nebo nastupovali hlavně studenti, kteří dříve neměli šanci studovat. A teď už se hlásí v daleko větší míře studenti, kteří přesně vědí, co chtějí studovat, dopředu si zjišťují, co je obsahem studia, protože ne vždycky ten obsah se kryje s tím názvem oboru někdy. A zavedl byste vy, pane rektore, jako zástupce soukromé školy, školné na těch veřejných školách? Já bych ho zavedl určitě z řady důvodů. A na druhé straně pochopitelně bych se snažil, aby tam byly všechny možné úlevy, které je možné vymyslet, nejrůznější stipendia. To je i u vás, že i chudý student u vás má šanci. Má. Máte i nějaká stipendia vlastní nebo spíš přes ty úvěry? Ne, u nás jsou stipendia jak ubytovací, tak sociální a pochopitelně také úvěry. A ten hlavní důvod, proč by na veřejné škole se mělo platit školné? Těch důvodů je víc, protože... Který je váš oblíbený? Třeba. No je to, že veřejné vysoké školy, tam plyne spousta miliard a bylo by dobré, kdyby už konečně došlo k tomu, že by veřejné vysoké školy věděly, kolik peněz dostanou od státu a když by také dokázali do svého rozpočtu zakomponovat nějaký příjem od studentů, to je ta stránka ekonomická, ale pochopitelně to vzdělání má také svoji hodnotu, tak si myslím, že by se tam i zvýšila motivace studentů, že by si více toho studia vážili a také by studovali v té standardní době studia. U vás jsou nějaké přijímačky? U nás je přijímací řízení. Řízení. Ano. A,
Ale potom, když se tam ten student dostane, ano. Nejste v takových jakoby kleštích, že když byste byli moc přísní, spousty studentů byste povyhazovali, tak by vám jich málo přineslo peníze. Jak řešíte toto dilema, že jsou to zároveň nositelé peněz a zároveň ale musíte udržet nějakou kvalitu? Tohleto dilema se v podstatě řeší do určité míry samo. Zaprvé, my máme studentů dostatek, takže u nás skutečně nejde o to, že bychom museli nějak nahánět studenty, takže se snažíme, aby k nám šli studenti, kteří jsou motivovaní, snažíme se, aby skutečně došlo k tomu překlopení té stránky kvantitativní na tu stránku kvalitativní. No a tu zodpovědnost mají vedoucí katedr, ale hlavně jednotní vyučující. Takže vyhazuje se u vás student. Samozřejmě. Si to tam je. My máme nějakých 30 veřejných a více než 40 soukromých vysokých škol. Dokonce jsem někde četl, že máme nejvyšší počet vysokých škol na hlavu, když se to tak veme, nebo na přepočet počtu obyvatelstva. To jsme tak chytrý národ, nebo nám tu běhá spousty polovzdělaných absolventů nepříliš kvalitních škol? Tady zase nejde směšovat věci dohromady. Jedna věc je počet studentů na veřejných vysokých školách, na státních, na soukromých. A druhá věc je počet vysokých škol, protože... Takže studentů máme málo, škol hodně? Já bych řekl, že studentů máme v současné době, nebo že přijímáme už přiměřeně, protože pokud bychom těch studentů přijímali více, tak bychom tu kvalitu mohli zdevalvovat. Tak jako maturitu taky nemohou mít všichni studenti a myslím si, že to není žádoucí, tak stejně tak je dobré udržet určitou úroveň na vysokých školách, pochopitelně, a není nutné, abychom měli populaci překvalifikovanou. Boj o studenty v příštích letech určitě nastane, protože demografická křivka je neúprosná, bude méně maturantů, máme dost škol. Ne všechny obstojí. Myslíte, že dojde k nějaké redukci výrazné počtu těch škol? Já si myslím určitě, ale já bych řekl, že ta situace z hlediska kvality je hodně podobná jak na těch veřejných vysokých školách, tak na soukromých vysokých školách. Takže se to dotkne i těch veřejných, myslím. Já si myslím, že určitě, protože těch garantů nebo těch docentů, profesorů je pouze určité množství. Ano. A budou do jisté míry rozhodovat studenti nohama, kam se přihlásí. Nehrozí, že budou jaksi preferovat tam, kde na ně budou hodnější, kde budou ty nároky menší? Já si myslím, že ne, protože studenti už jsou velmi racionální a dožadují se toho, aby získali takovou službu, to, co očekávají. A takové případy, že se někdo snaží ten systém obejít těch případů, protože jsou to spíše výjimky, protože studenti chtějí vyjíždět do zahraničí, chtějí být kvalitně připraveni na výkon povolání. Aby obstáli. Přesně Vy, tak. Vy založil jste, vedete největší soukromou vysokou školu. Ano. Znamená to, že už jste tak říkají za vodou, že se nebojíte o tu budoucnost? Tohle to nikdy nejde říct, protože my nevíme opravdu, co třeba zrovna ten populační vývoj provede. Takže se taky chystáte na ten boj, který vás V každém čeká. Případě, protože my se připravujeme na to, chtěli bychom více studentů ze zahraničí, chtěli bychom ve větší míře čerpat různé prostředky z grantů, z projektů, tyhle ty věci nějakým způsobem vybalancovat. Školství je vnímáno jako taková chudá oblast, ale já jsem se dočetl, že před nějakými 2 lety měla vaše škola čistý roční zisk 160 milionů korun. To se učí docela dobře. To je úplně o něčem jiném, protože my prostředky, které vyprodukujeme, tak pochopitelně reinvestujeme, investujeme a snažíme se vytvořit školu, která je silná a dobrá nejenom z hlediska kvality studentů, učitelů, abychom měli dobré materiálně technické podmínky, protože nám ze státu na investice, na režii školy žádné finanční prostředky netečou. Vy jste nejen rektorem, ale i majitelem té školy a jste jako jediný majitelem, nebo asi víc majitelů. To je hezký být majitelem školy. No tak... Ono totiž, my jsme tu měli třeba člověka minulý týden, který je miliardář, začíná v garáži, ručil tehdy svým vlastním domem. Vy jste taky něčím ručil, když jste zakládal tu školu, nebo jenom svojí pověstí? Pověstí určitě, to funguje do teďka, ale my jsme spíš hledali vícezdrojové financování, takže jako nebyl jsem na to sám při tom zakládání školy. Takže jste nemusel dávat barák do frcu třeba? Ne. Máte spočítáno, kolik potřebujete studentů, abyste přežili? No tak obecně se tvrdí, aby soukromá vysoká škola fungovala standardně, tak potřebuje alespoň takový 1000 studentů. A vy jich máte 7000, tuším. Více. Máme studentů kolem 10 000.
Vy jste říkal, že všechno reinvestujete, a když se tak zeptám, vlezle, jste tedy nebo nejste milionář? No, na tohle to je těžko odpovědět, jako já se do téhleté kategorie v žádném případě neřadím. Ale jste prý hrozný workoholik. To určitě. A ve škole snad i spíte, máte tam postel? No tak přiznám se, že to mám zázemí, abych tam mohl přespávat. Takže někdy tam i přespáváte. Určitě. A dokážete někdy, nebo kde dokážete absolutně vypnout, že vůbec nemyslíte na svoji školu a povinnosti, které tam máte? Tohle se podaří málo kdy, protože nedokážu třeba vypnout mobilní telefon. No se to workoholikům teda stává, že to nedokážu, ale přeci jenom někdy, kde? No, tak je to na chalupě a je to, když je člověk v pátek vypne u televize. Tu chvilku, ten pátek, a už sobotu ráno zase myslíte. A v neděli už je většinou člověk v práci. Vy jste také místopředsedou České konference rektorů. Jak se na vás dívají ti kolegové z těch ctihodných, staletími opředených univerzit, jako je Karlova univerzita? Na začátku, já bych si tipnul, že přece jenom jistá averze nedůvěřivost tu byla. Já myslím, že určitě, ale myslím si, že ty vztahy jsou v současné době velmi korektní. My se také snažíme jako Komora soukromých vysokých škol v České konferenci rektorů hledat způsoby kooperace a myslím si, že se tady vytvořilo opravdu kolegiální prostředí. A kdo je takový rektor těch veřejných škol, s kým si rozumíte, s kým? Jako tak, na kterého se těšíte, až se sejdete na konferenci? Tak já bych řekl, že jsou to oba rektoři, jak předseda konference rektorů, profesor Fiala z Masarykovy univerzity z Brna, mladý, perspektivně, a stejně tak pan rektor Hampel z Univerzity Karlovy. Takže jste za dobře s těma dvěma velikýma. I s ostatními, ale s těmi to bych řekl, že je taková jako... Jste si padli do oka. Jednoduchá komunikace. V roce 2006 se ta vaše vysoká škola stala dokonce vysokou školou univerzitního typu, což je první a myslím zatím pořád jediná soukromá škola. Už první, přibyl? První v každém první případě. Ale... Už vám někdo přibyl. Tak. To se stane tak, že se akredituje doktorský studijní program. Ano. Proč se vám to povedlo? V čem je ta finta, že jste byli první a jedni z mála? Tady kritérie akreditační komise, bych řekl, že bez zbytku jsou stejná jak pro soukromé, tak pro veřejné vysoké školy. A kdybychom to zjednodušili, řekli, co je to hlavní? Jsou to lidi, který tam přitáhnete do toho týmu? Jednoznačně lidi. Lidi. Jednoznačně. Takže máte dostatek takových těch profesorů, docentů? Ano, to je podmínka a bude i do budoucna, protože teď se vytváří registr docentů, profesorů. Aby v tom byl pořádek a vědělo se, jak, kde na tom jsou, že jo? Protože... No taky, aby se vědělo, kdo kde, který obor garantuje. Vás to povýšení na univerzitu musí těšit dvojnásob, protože vlastně je to díky oboru, který je vaším vlastním, to je ta speciální pedagogika. Ano. Ještě učíte, stíháte to? To je docela opravdu problém, spíše se účastním konferencí, a snažím se teď trošičku více zaměřit na odbornou práci, ale přitom, jak ta činnost byla náročná teďka, tak to v podstatě nebylo možné. Za starého režimu, když jste ještě neměl svoji školu, jste se teda věnoval tomu oboru a slyšel jsem, že jste se věnoval delikventům a delikventnímu chování a dokonce i tématu prostituce. Ale oficiálně přeci tehdy žádná prostituce u nás neexistovala. Museli jste to nějak při tom vědeckém bádání jinak nazývat tu profesi nebo... No. Tam vznikla taková docela pikantní situace na katedře speciální pedagogiky. Já tedy osobně jsem se orientoval na obtížně vychovatelné, jak se dřív říkalo, děti a mládež na prevenci a kolegyně doktorka Malinová napsala tehdy, my jsme měli takový seriál, nazýval se to Úvod do sociální patologie a ona vydala tehdy díl nebo skriptum, které se zabývalo prostitucí a to vyvolalo pochopitelně velký ohlas, protože ona to brala jako zcela normální jev, který tady existoval, existuje, existovat bude. A měla z toho problémy potom? A tak celkem problémy z toho neměla, spíše to bylo přijatý pozitivně i v té odborné veřejnosti nebo v sekci sociální patologie. A byla tedy prostituce za toho starého režimu poměrně rozšířená a nějak se lišila oproti té současnosti, nebo až tolik ne? Já si myslím, že byla kvalitativně trochu někde jinde, bylo to více regulováno, bylo to daleko jaksi víc, řekneme, takovým tom zákulisí. V současné době je v tom daleko větší biznis, zřídili se nejrůznější veřejné domy, je tady spousta dívek různých jiných národností a když se jdete podívat po Václavském náměstí, tak
Jako myslím si, že to je takové internacionální řemeslo, ale tak, pořád svým způsobem stejné. Vraťme se do vaší školy. Vy jste ji pojmenoval podle Komenského. Ano. To byl váš nápad, teda takhle, abych věděl přesně, nebo čí to byl nápad na to Komenského? A to bylo zase kolektivní rozhodnutí víceméně, kde jsme se snažili spojit to jméno Komenského, který je pochopitelně známý všude ve světě. A byste byli takový jako z té speciální pedagogiky nějaká parta, co to zakládala, nebo? No, to byla spíš parta lidí, kolegů, my jsme se zabývali, ta speciální pedagogika do toho pochopitelně patří, ale my jsme se přednostně zabývali a zabýváme vzděláváním dospělých v celé šíři. Tak Komenský byl učitelem národů, ale možná to zní trochu starosvětsky. Ale ono to si myslím nevadí, protože my velký důraz skladáme na zahraniční spolupráci, no a chceme, ono i trošku takového toho starosvětství tam neškodí, protože teď jde v podstatě hlavně o to vytváření takové té firemní kultury. Teď mě napadlo, ještě u vás učí paní exministrině Kuchtová němčinu? Ne, neučí. Ona k nám nastoupila, když skončila jako ministrině, ale ta doba jeho působení byla epizodická, krátká. A kdyby někteří jiní politici měli zájem, teďka budou volby, spousta jich přijde o práci, já nevím, třeba ne, pan Topolánek by mohl učit nějaký management, pan Kocáb, jak zacházet s mluvčími, něco takového. Zaměstnali byste nějakého politika? My už jsme po všech zkušenostech velmi opatrní v těchto věcech a radši bychom některé politiky školili, vzdělávali a poskytli. Než naopak. Tak. Vaše škola má nejen svůj časopis, ale dokonce rádio. Rádio Amos. K čemu je dobré rádio pro školu? To souvisí s tím oborem, s tou mediální komunikací, protože my se snažíme, aby studenti v tomto oboru získávali nejenom dostatek teoretických znalostí, ale i zkušenosti praktické. Takže to je jeden z důvodů. No, já jsem si to chvilku poslouchal, byla tam příjemná hudba, slyšel jsem Beatles a pak nějaká slečna četla svůj článek, tuším, Michaelu Jacksonovi, takže asi to, co žáci si vytvoří, tam musí sami přečíst. Mohou odprezentovat. A každý si to může svobodně v této zemi poslechnout. Chodí vám nějaký ohlasy mimo školy, že pustil jsem si vaše rádio a tohle jsem tam slyšel? Určitě jo, ale to přednostně pochopitelně řeší katedra sociálně masové komunikace. Vy jste to i zmínil, že takhle jste začínali s těmi kolegy, vaše škola se zaměřuje na to vzdělávání dospělých. Je to trošku jako v tom památném filmu Marečku, podejte mi pero, v lavicích tam sedí Tuček, Šlajs, teda pánové Smoljak, Svěrák. Víte, ta situace v oblasti vysokého školství se změnila naprosto diametrálně. Takové ty představy, jak to fungovalo dřív v těch škamnách, to úplně o něčem jiném, protože do všeho, to je od knihovny, to je přes mobility. Takže studentů. Zůstane to už navždy jenom vzkované v tom filmu. Já si myslím. Nemáte jako pedagog i rektor trošku obavu o český národ, že blbne malinko? Tak zase bych to neřekl o tom národu obecně. Některé skupiny třeba... Některé velké skupiny třeba dost blbnou, nezdá se vám. Ano. A tak to lze říct, ale obecně bych řekl, že náš národ je velmi kultivovaný, to samé platí skutečně, přestože v současné době to tak často nevypadá, o té oblasti terciálního vzdělávání. My jsme velice rychle přijali ten systém třístupňový, naši učitelé, studenti jsou velmi uznávaní v zahraničí, funguje to, takže já bych obavy neměl. Mám spíš obavy o tom, že se ne dobře vytvářejí podmínky, aby se rychle uplatňovali mladí lidé. A myslím si, že i ta politická kultura, všechno, že bude vypadat trošku jinak, až mladí lidé ve větší míře nastoupí do svých pozic. Budeme se těšit. Ono totiž, když si dáme ty dva pojmy, vzdělaný a moudrý, je tam ta korelace nebo není? Je člověk vzdělaný zároveň člověkem moudrý? Nemusí to tak být, protože někdo může mít encyklopedické znalosti a přesto nemusí být moudrý. Tam jde o to, jakým způsobem ten člověk dokáže. Takže člověk, který nemá formální vzdělání, ale je moudrý, vám bude sympatičnější než... V řadě případů, jo. Je to vidět i u lidí, kteří dříve třeba neměli šanci to vzdělání získat a přesto jsou to perfektní lidi. Jak se pozná moudrost? Vzděl moudrost. Je. Většinou podle toho, jak se ten člověk projevuje, jak hovoří, jakým lidmi se obklopuje, tak je asi... To...
Takový souhrn. Vy jste vizionář, říká se to o vás, ale nejen, že se to o vás říká, vy jste si usmyslel, udělal vysokou školu, stalo se to skutečností. Vizionáři občas bývají takový, že mají v rukávu ještě nějakou vizi velkou, že jim to nedá. Máte ještě něco v zásobě, co byste rád? Já bych byl strašně rád, kdyby se nám podařilo, a teď to není fráze, ten náš systém terciálního vzdělávání, naše vysoké školství, ale i střední poevropštit. Protože my jsme řadu šancí využili, ale taky jsme řadu šancí promarnili. To je třeba v oblasti jazykové přípravy. My se s tím setkáváme u studentů, kteří chtějí vyjíždět do zahraničí, protože oni jsou třeba dobře připraveni nebo připravováni, ale na druhé straně jejich třeba jazykové znalosti jsou nedostatečné. Takže ono se o řadě věcí hodně hovořilo, ale řada věcí se taky propásla. Takže já si myslím, to zasedení fráze, že je naší povinností udělat co nejvíc skutečně pro tu mladou generaci. A aby jsme se poevropštili. Když mluvíte o mladé generaci, vy máte několik dětí. Studuje některé z vašich, nebo studovalo některé z vašich dětí na vaší škole? Ano, syn. No a nejmladší dcera ta ještě nemůže u nás studovat, protože je na střední škole. A když, třeba bude, ale když syn studoval, byl takový jako kritický k vaší škole, že přišel táto, tohle v té škole není dobrý? Určitě. Vedli jste debaty? Určitě. A když je to teda vaše škola, vy byste ji vlastně mohl pak jako přenechat svým dětem? A tak to je... Pokud by chtěli, že jo? To je velmi složitá záležitost, protože je opravdu složité dát dohromady celou tu oblast vzdělávací, všechno to, co vypadá z toho zákona o vysokých školách a potom to postavení školy jako obchodní společnosti. Takže to je taková otevřená otázka. To je skutečně otevřená záležitost. Jak říkám, ty děti budou chtít, že jo? Že je to asi spousty povinností. Každý by se měl učit celý život. Vy také jednou nebudete rektorem, nebudete mít na krku tuto odpovědnost, budete si možná užívat nějakého důchodu, ale možná. Třeba, možná, ale kdyby, ano. Měl byste zájem třeba taky se přihlásit znovu do školy jako student třetího věku? Já si myslím, že určitě, protože to je taková velmi dobrá záležitost, protože my máme obrovský rest a ten se bude prohlubovat ve vztahu ke starší generaci a myslím si, že tohle je jedna z forem. Vy sám byste tam rád a snad by vás i vzali, nebo? No tak optimální je to u těchto lidí, když oni mohou třeba ještě jsou schopni něco přednášet a také se něco učit. Jo, taková ta dvojí role aktivní. Ano, ano, takže je třeba to správně načasovat, abyste tam šel ještě v ten pravý okamžik. Přesně, aby si člověk ještě pamatoval. To byl rektor Univerzity Jana Amose Komenského, docent Luboš Chaloupka. Děkuji, že jste k nám přišel. Děkuji vám. Naschledanou. Děkuji, dobrou noc. Naschledanou. A zítra to kolega Eugen Korda přivítá filmového režiséra Karla Smyčka. Pěkný večer.